Tak, my vás tady vítáme na stránce Detoxikuj život. Mám tady opět mého kamaráda, ale hlavně skvělého hosta, Honzu Raka. Ahoj všichni, zdravím. A jsme tady, byť s hodinovým zpožděním, uslíbeného živého vysílání. My jsme se trošku zasekli na ziplajně, kterou jsem s vámi sdílela na Instagramu a pak vám to dám i sem na Facebook, takže doufáme, že nám to prominete. Doufám, že nás uvidíte, protože jsme tady na chatě a chceme, aby vy jste viděli, než se setmí ten krásný les a louku, co jsou za námi. A napsali jsme si tady s Honzou z komentářů a z vašich mailů některé vaše dotazy a pustíme se rovnou do toho, aby jsme si ten společný čas skvěle užili. Takže jsme rádi, že tady jste. Taky mě moc těší, díky za pozvání. Krásnou neděli jsme strávili zase v Krušných horách. Moc se mi tady líbí. Teď začalo trochu pršet, ale i to je nádherný. Tak jdem na to. Honza má ten seznam, jo, jenom abyste věděli. Takže jdeme na otázky, které jste nám poslali a těšíme se. Tak jo, tak jdem do toho. Jdem. Tak první otázka je tak nějak na mě, ale možná i na oba. Co dělám, abych udržel pozitivní myšlení ve svém životě? Tak já se, to je velice zajímavá otázka. Já se domnívám, že udržet pozitivní myšlení, nebo že vlastně občas se lidé ptají, co je to, jakoby jak dosáhnout osvícení nebo a tak dál, ale vlastně celé to směřuje k tomu, jakým způsobem prožívat život takový, který mě naplňuje, že jo? Takový život, kterým já mohu jako dosahovat svých cílů, naplnění, smyslu života a tak dále. A ten se domnívám, že je to nejdůležitější možná, co se na školách neučí, jo? Je práce s myslí, jo? Jak pracovat s pozorností, jakým způsobem soustředit svoji pozornost i na myšlenky, které mě jako probíhají hlavou. Tak já se domnívám, že stejně tak, jako když se někdo ptá, co mám dělat pro to, abych byl fyzicky fit, tak je třeba cvičit, žít zdravě, jíst zdravě, strávit čas venku, tak přesně ty samé pravidla, nebo víceméně ty samá pravidla platí i pro život, bych řekl, vnitřní nebo mentální, jo? To znamená, je obrovsky důležité, čemu věnuji pozornost, jo? Když mě něco napadne, čím se zabývám, co řeším za problém, jestli mě baví prostě pomlouvat ostatní, anebo se soustředit na pozitivní aspekty, které mohu najít v každém a ve všem, co prožívám. Takže je to z mého pohledu disciplína, stejně tak jako fyzické cvičení, neustále třeba trénovat pozornost takzvaného vědomého života. Vědomý život je to, že si všímám věcí kolem sebe a že si všímám i toho, že třeba ve mně vznikají myšlenky, které nejsou prospěšné, tak jim prostě poděkuji a přestanu věnovat pozornost. Mám pocit, že si k tomu chtěl něco říct? Ne, chtěla jsem říct, že vlastně pokud my nějakým způsobem žijeme to, co je v souladu s naší duší, s naším majákem, jak říkám já, tak potom nás to logicky sune po té prospěšné cestě, protože dáváme pozornost tomu, co nás naplňuje, co nás baví a nemáme čas ani chuť dávat pozornost nějakým vykonstruovaným problémům a nebo pseudopotížím, kterých kolem nás můžou být stovky, pokud tak zaměříme naší soustředěnost a pozornost. A ve chvíli, kdy jsme v souladu, a když se na té cestě snažíme zuby nechty udržet, to znamená, že nechceme být pod vlivem toho, co bychom měli, ale vlastně to dělat nechceme a necítíme to, ale jsme na té cestě v proudu toho, co opravdu chceme a to, co nás baví, tak ono už to samo o sobě navazuje prospěšný styl myšlení. Takže možná, než si odpovídat na otázku, jak úplně udržovat pozitivní nebo prospěšné myšlení, je možná přímočarejší si říct, jak se udržet vlastně na cestě, která je v souladu s námi. A já bych k tomu, jestli můžu, ještě doplnil, já jsem, možná vás to někoho osloví, možná ne, ale mě napadl nedávno takový příklad, manželka Blanička ráda sleduje
takový ty pořady, jak se tam tancuje, to Stardance, nebo já už nevím, jak se to přesně jmenuje, jak se vyřazujou ty páry, jo, těch tanečníků, já nevím, jestli znáš ten pořad. Já ho neznám, no, ale prostě posluchači pravděpodobně to budou znát. Je to taková soutěž, kde se vždycky nějaký VIP persona tancuje s nějakým profesionálem a začíná se, já nevím, kolik, 10 párů a každý týden nebo jak tancujou, jo, a vždycky jednoho vyřadí, jo, a to vyřazení, takže nakonec zbyde vítěz, jo, ten vítězný pár. Já proč o tom mluvím, protože mě tak jako napadla paralela jako s životem, kdy je třeba si uvědomit, že, nebo si myslím, že pomůže si uvědomit, že jestli ne všechny, tak naprostá většina životních situací, a vypadá to možná trochu přehnaně, ale já jsem přesvědčen, že to tak je, že všechny životní situace vlastně vyplývají z té samé podstaty. Hele, někdo vytvoří pseudoproblém, jo, vytvoří se nějaká jakoby pseudokrize, jenom jako víceméně, když to trochu přeženo, tak by se dalo říct, aby řeč nestála. Jo. Proč se dělají taneční soutěže jako Stardance? No, aby řeč nestála. Prostě má národ se čím bavit v sobotu večer, nebo kdy to dávají, takže je to vlastně problém. A teďka tam přijde ta fáze toho vyřazování. Jo. Chtěl jsem říct vyzařování, to bylo mnohem. Ale vyřazování je hodně podobný slovo, ale nemá tak krásnou konotaci. A v té fázi toho vyřazování, jo, jsou všichni prostě napnutí a to stresují. A už nevyzařujou. A pak jednoho vyřaděj a je obrovský, jako jsou všichni smutní a to. A když si ale podíváte se na ten princip, jo, tak v životě je to přesně takhle. Vytvoří se pseudo jakoby hra, jo, kde se vytváří pseudo tragédie, který my pak prožíváme. Ale ty tragédie a všechno s tím spojeno, si vlastně vytváříme právě tímto způsobem. Víš, jako když se bavíme o tom, že si každý vytváří realitu sám, tak nějakým způsobem podvědomě vytváříme i ty dramata. Jo? Si vzpomeňte, někteří z vás jako starší si možná vzpomenou, jak když byli mladší, tak já si pamatuju moc dobře, chtěl jsem třeba magnetofon, si vzpomínám ještě za komu, jak jsem vytvořil vlastně pseudodrama z toho, že jsem chtěl magnet, a teďka jsem neměl jsem na ně samozřejmě peníze, tak člověk začne jako vymýšlet. Prostě, no a vytvoří se prostě historky takový, já si do dneška pamatuju, že jsem někde našel inzerát, že někdo prodá prostě nějaký hi-fi, jo, velice kvalitní magnetofon, po kterým jsem toužil za oplátku za flašinet. Jo. A to jsem si říkal, to je moje šance, tak jsem začal objíždět, schánět flašiny, což se samozřejmě je mnohem složitější, než jsem si já myslel. Nic, hele, jenom jsem chtěl říct, že je jako k té disciplině udržet to myšlení v pozitivní jakoby atmosféře nebo v tom vědomém životě jako 24 hodin denně, jo. Je otázka disciplíny a uvědomění si, co ty dramata vlastně znamenají, ty dramata, co prožíváme, že jsou to dramata, které si sami vytváříme. No, spoustu z nás, aniž bychom si to uvědomili, tak vlastně se i účastníme problémů, kterých bychom se vůbec účastnit nemuseli, jo? Že něco zaslechnete. Proto já vždycky říkám, pokud jste na počátku, nebo pokud vám to nejde, tak vypněte média. Prostě odstřihněte se od televize, odstřihněte se od tisku, protože pokud člověk neumí opravdu, ale disciplinovaně, jako korigovat to, na co se chce podívat, třeba, že si najde dokument, který v něm budí nějaké libé pocity, tak se velmi často stane to, že prostě zaregistrujete něco, co se vám nelíbí, nebo co vás takzvaně lidově řečeno zvedne ze židle, nebo co vás vytáčí, a vlastně další problém, který řešíte myšlenkově a je úplně zbytečný, je na světě, jo. Takže je to tak, no. A média, nebo je to podle mého názoru jedna z nejúčinnějších zbraní právě. To, co jsem tady teďka říkali o tom, že vlastně vědomá a disciplinovaná mysl si dává pozor na to, čemu věnuje pozornost, jo? Dává si pozor na tu pozornost, jo? Tak to je
to je vlastně možná jeden z těch nejdůležitějších aspektů, který si uvědomují všichni ti, co mají v moci ty média, jo. A bylo by možná naivní si myslet, že novináři, média, sociální sítě a podobně, že jsou tady proto, aby my jsme byli více informovaní a měli se lépe, nebo fakt si to myslíte, jako, že je to kvůli tomu, je to, nemusíme zabředat do nějakých hlubinných úvah, ale když už nic jiného, tak je to biznis. Jo? Ten biznis není o tom, abych já se měl líp, ten biznis je o tom, aby někdo vydělával více peněz. Jo? Takže i tak je to třeba brát. To znamená to, co říkala Bára o tom, že jako vypnout média, tak jako je to přeci úplně jasný, že ty informace, které jsou nám předkládány, jsou nám předkládány z nějakého důvodu. Jo? A ten důvod si myslím, že opravdu pouze ve výjimečných případech může být shodný jako s vaším vlastním zájmem. No. Tak, tak jestli se můžeme posunout na další otázku, která je adresovaná tady Barunce, ale řekl bych, že ze stejného soudku, jo, tak jak zpracovat bolestivé vztahy s rodiči? Ta otázka byla delší, já jsem to, ale to je ta esence té otázky. Jo, že, a já o tom taky jako znám tu tazatelku nebo tazatele, vím, z jakých důvodů se nám to ptá, protože to je jeden z nejčastějších jako aspektů toho probouzení se vlastně do uvědomění, že není nikdo, kdo by mě chtěl záměrně ubližovat, že jsem to vždycky já, kdo si ubližuje. Takže jestli bys to mohla rozvíct, jak zpracovat bolestivé vztahy s rodiči? No, ono záleží, jak to myslí tazatel, jako tu bolestivost, jo. Pokud jde o nějaké trauma z dětství, to znamená například, my žijeme v pocitu, že nám rodiče nějakým způsobem ublížili, to znamená, že se k nám nechovali dobře, mohli nás nějak trestat, mohli zkrátka z našeho života, když jsme byli děti, vytvářet v uvozovkách peklo, tak v dospělosti, když my se začneme probouzet, tak spousta lidí jako s tím má problém, že neví, jak to přijmout. Přesně. Což je možná složitý, když se to řekne přímočaře, ale z mého pohledu funguje opravdu odpuštění. Ale odpuštění, které nepramení z toho, že vlastně souhlasím s tím chováním a nebo na něj kývám, či ho promím, ale odpouštím ze sebe tu neprospěšnou emoci, kterou mám, a snažím se z nadhledu pochopit, že já tady jako bytost vytvářím bohužel všechny ty situace, již jsem vlastně spoluúčastníkem. Což u menších dětí je pro nás nepochopitelný, ale já bych k tomu chtěla říct, že úplně u malých dětí, zhruba do těch 5-6 let, mám, dá se říct, už ověřenou zkušenost, že ty jsou hodně navázány na energie té matky. Jo? A pokud to dítě je hodně navázáno na energie matky, tak ono může, a ono většinou i, zrcadlí to, co má v sobě ta matka. Což pro tu matku, která to v tu chvíli nechápe nebo tomu nerozumí, může znamenat, že to dítě zlobí, že je vzteklý, že se staví do odporu, že jí dělá nějaké naschvály, a ona na to může reagovat zesílenou reakcí, jo, nějakými tresty, bohužel pohlavky, fyzickým napadáním a tak dále. A ten kolotoč vlastně jede pořád dokola, jo, protože vlastně to v tom dítěti nemůže vzbudit nic pro to, aby nějakým způsobem se chovalo jinak. A samozřejmě ta matka, která tu situaci nevidí tak, jak stojí, tak je to pro ní nelibé v tom, že ona má pocit, že netrestá dostatečně, dítě zlobí dál a ona vlastně zesílí tu svoji invektivu směrem k dětem. A ve chvíli, kdy ať už stojí na prahu toho prozření ta matka anebo to dítě, tak je ten obrázek velmi jasně zřetelný. Jo? To znamená, to okolí, to naše okolí nám vždycky zrcadlí nějakou část našeho nitra. Buď to prostě přijmeme, a ve chvíli, kdy to přijmeme, tak ta matka, pokud tam stojí jako dospělý člověk, většinou má výčitky. Sebe obvinuje se za to, jak se chovala. Pokud prozře. V takovém případě je právě dobrý projít procesem odpuštění, protože vy můžete z tohoto jediného okamžiku, který je přítomný, který tady teď je,
něco tvořit. Nemůžete nic tvořit ze včera, nemůžete nic tvořit ze zítřku. Prostě teď je ten aktivní okamžik, v kterém vy se můžete rozhodnout, že to změníte, že ta energie bude jiná. A pokud jste tím dítětem, tak vlastně stojíte úplně na stejném bodu, pokud prozíráte, ale většinou tam nejde o sebeobvinování, ale o pocit takového toho zklamání, někdy naštvanosti až nenávisti na to, že mi ubližoval ten vnější svět. A opět to plyne z toho nepochopení, protože ve chvíli, kdy v tom prozření jakoby jste, nebo jste na té cestě k tomu vědomému prozření, tak dovedete pochopit, že člověk vždycky jedná z té vibrace, z té úrovně, ve které právě je. On nemůže jednat z té vyšší úrovně, on to neumí, on to vůbec jakoby nechápe v tu danou chvíli. To znamená, pokud nějakým způsobem jednal, tak jednal z té jeho úrovně, kterou v tu dobu měl. Jinak to prostě nezvládl, neuměl a tak dále. A je jenom na nás, jestli necháme, aby naše minulost ovlivňovala naší přítomnost, a tudíž ale zároveň i budoucnost, anebo jestli řekneme dost, a budeme chtít opravdu odpustit veškeré ty zarezlé emoce a ty pocity a tu bolest, která nějakým způsobem tím se nestane znova aktivní. Protože pokud my na to neustále myslíme, pokud to tam máme v té hlavě, pokud o tom přemýšlíme, pokud to pocitově prožíváme, pokud například v každé hádce, která nastane, tak vytahujeme ty věci z toho dětství a říkáme tomu druhému, ale ty jsi mi udělala tohle, nebo ale ty jsi dělal tohle, tak my to neustále aktivujeme. A ti lidé se diví tomu, že pak to neustále v jiných podobách, ale i s jinými lidmi v jiných vztazích mají ve svém životě znova. Já bych to možná dodal, jo, ještě jedna. Podle, ty jsi mluvila o těch úrovních vědomí, ve smyslu, že třeba ty rodiče nebyli na jisté úrovni třeba, proto dělali něco, co v tom každém okamžiku považuje za to nejsprávnější, což je tak vždycky, to máš naprosto pravdu, ale já bych tazatele nebo tazatelku jakoby trošku provokativně vyzval, aby se jakoby zamyslela nad úrovní jakoby vlastního vnímání, jo, role obětí svých vlastních rodičů, protože bolestivé vztahy s rodiči, víte, rodiče nám chce, jak říká jednoduše, nebo co, že jo, dali prostě to nejlepší, jako co oni považovali za to nejlepší, jo, a nemusí to být nutně to nejlepší z vašeho pohledu, ale smysl toho, proč my tady každý z nás je o tom, že nějakým způsobem v první části svého života přejímáme vzorce a naprogramování, vlastně mentální vzorce chování našich rodičů, proto jsme se jim narodili, aby jsme skopírovali víceméně jejich verzi reality. Jo? A pak se po nás chce, abychom, ať už formou odpuštění, ale uvědomění si, že já jsem tvůrce toho vlastního celého vesmíru, to znamená, že jestliže jsem přijmul myšlenkové konstrukty nebo nějaké programy od svých rodičů, které já teďka vnímám jako negativní, nebo co, taky jenom na mě, abych je přeci opustil a začal vytvářet verzi vesmíru, kvůli které já jsem se tady narodil, a já jsem se přeci nenarodil do tohoto vesmíru, abych si stěžoval na to, že jsem si vybral blbý rodiče, jako v tomhletom smyslu. Takže já si naopak domnívám, jo, že takové ty pohádky, si znáte o tom, ty krumíře, víš, jak jsou ty kruhy, že roztrhnul ten princ nějaký ty kruhy na sobě, jeden z těch nejdůležitějších kruhů, co nás samozřejmě svým způsobem svírá, to tak je, oproštění se od mentálních a myšlenkových vzorců, které jsme si nechali nahrát od vlastních rodičů a začít vytvářet svůj vlastní, kvůli tomu jste sem všichni přišli, abyste před tváří Boha vlastně vytvořili novej svůj vlastní verzi vesmíru, která je unikátní a spojená jenom s vaším vlastním vědomím. Jo? Takže jak zpracovat bolestivé vztahy, za mě to, co říkala Barunka, byla všechno samozřejmě pravda, ještě navíc bych jako k tomu dodal to uvědomění si, kdo já vlastně jsem a proč bych měl obviňovat někoho, proč bych měl prožívat roli oběti, že já jsem oběť
někoho, něčeho, rodičů, okolností a tak dále. Jo. A že vlastně, nechci to znova jako opakovat, ale že smysl života je právě od, jak bych řekl, roztrhnout, že? Nebo jako roztrhnout, oprostit se od těch vzorců, které jsem musel kdysi od rodičů přijmout, protože moje vědomí bylo na úrovni dítěte, které nemá vyvinuté mentální tělo, tudíž nemůže tvořit ještě tak hned prostě skrze úplně nový vesmír. No. Vlastně buď se jde v tom traumatu jakoby utápět a můžete v něm jako pobývat a pořád si stěžovat, a nebo se můžete rozhodnout, že už to stačilo, že už to zkrátka nechcete. A můžete vy sami za sebe svým vlastním příkladem tvořit svět úplně jinak. A ve chvíli, kdy vy budete na lidech, i na těch, o kterých teď můžete mít pocit, že vám ubližují, že vás zraňují, že vám udělali něco neodpustitelného, nacházet malinké detaily nebo aspekty hodné ocenění, tak se velmi rychle to vaše energetické pole posune úplně jinam. A budete se až divit, jak se i ty vztahy, které můžou být pochroumaný 10-20 let, tak i 30, začnou měnit. Hmm. Jo, je to u nás. My většinou jsme radši v té roli, která je jednodušší. Hmm. Je jednoduchý prostě být v zajetých kolejích. Pohodlnější. Je to pohodlný v té komfortní, i když nekomfortní zóně, jako stát, stěžovat si, poplakávat, nadávat na osud, nadávat na to, co nás potkalo. Pojďme si to přiznat. Je to, i když je to bolestný, i když je to traumatický, tak je to jednodušší, než se rozhodnout, že se na to vykašleme. Je to jako kdyby najednou jste ztratili něco, na co se můžete vymlouvat. Jo? Já bych prostě si tě můžu doplnit. Mnohem jednodušší je vždycky hledat chybu tam venku nebo v někom, než sám než sobě. Tam sobě no. Ale nejde ani o chybu, jde to hledat chyba. O zdroj. O zdroj tak. Toho prožitku, o zdroj bolestivého vztahu s rodiči, jako kde je ten zdroj, co je příčinou toho, že cítím svůj vztah k rodičům jako bolestivý. Tak já to můžu hledat v těch rodičích, to je to nejjednodušší, prostě, jasně, že jo. Ale taky ho můžu hledat někde jinde. No, anebo můžu jít k zrcadlu a zkusit přesně, si tak. Říct, že já to zkusím jinak. Teď z téhle perspektivy, ať se dělo, co se dělo, to, co jsem nemohla, nebo to, co jste nemohli ovlivnit, to zkusím prostě jinak. A pokud to zkusíte tím jiným inovativním způsobem, který je složitý, nebudeme říkat, že to je hned jednoduchý a že to hned půjde, protože mnoho lidí to zkusí, nejde jim to týden a řeknou, je, to nejde a vrátí se tam, kde byli, jo. Ale vzpomeňte si na to, jenom chci říct, když se něco učíte, a to je jedno co, jestli nějaký cizí jazyk, nebo stojku na hlavě, nebo první kotrmelec, tak to prostě nějakou dobu trvá, jo? A stejně tak je to o disciplíně, prostě vytrvat a každým dnem si vytvářet tady, v naší představě a tím kolem nás, ten vysněný svět. Hmm. A jestli můžu ještě k tomu doplnit, jsme u druhé otázky, jo? A už mám půl hodiny. Že? Tak já věřím, že tu s námi zůstanou. Napište nám, jestli tu s námi budete. No, ale chtěl jsem tomu ještě říct, že tady pak přijde otázka na, co to je jako svým způsobem přijmutí nebo odpuštění a tak dále. To, co ty jsi říkala o odpuštění. Jo. Já jsem jako dospěl v životě prostě jako k jednoznačnímu závěru, že v okamžiku, kdy se přestane s jakoukoliv situací, vztahem s rodiči nebo s kýmkoliv, když se přestane vyvíjet reakce nebo odmítání, jo, nebo prostě to bojový postavení, ty rodiče, co mi to furt říká, tohle. Já si pamatuju jako dneska, když otec říkal něco, s čím já jsem třeba jako bytostně nesouhlasil, já jsem si vždycky říkal, a proč by to nemohl říct, tak ať řekne svůj názor, to je prostě jeho názor. A to je v pořádku, já s tím nesouhlasím, jako rozumíte, tam jde o to v okamžiku, kdy přestane ve vás působit ta rezistence, že všechno musí být jako po vašem, že, a že přijmete tu situaci i s těmi rodiči, ze vším prostě přijmete to jako projev jejich vlastního vesmíru, který vám ukazuje něco o tom vašem vesmíru a když to přijmete a začnete spíš přemýšlet, co vlastně mi ta situace nebo to odmítání toho bolestivého, co mi ten bolestivý vztah vlastně má říct, ale
mnohem pohodlnější je se trápit tou bolestí, že no on je, to je blbě, slyšela jsi to, co on zase řekl, no, no není to vůl, přece jak tohle mám říct. To je mnohem jednodušší, věřte mi, než se zamyslet, proč to ten člověk řekl, to, co řekl nebo udělal. Jo, tak jdeme k další. Další otázka je výjimečně na mě, jo, co to je kvantový skok v životě. Já když o tom takhle přemýšlím, tak se mně zdá, že vlastně všechny ty otázky by se daly shrnout v jednu jedinou otázku, protože to, co jsme teďka probírali, tak je zase vlastně svým způsobem odpověď na to, co je to kvantový skok v životě. Jo. Kvantový, podle mě, to, co se, jako v jakém smyslu je tato otázka položena v tom kvantovém skoku, ne, není asi to myšleno jako na Schrödingerovu rovnici nebo na nějaké hlubší aspekty kvantové fyziky, ale v tom smyslu asi, jak je otázka položená, podle mě kvantový skok je uvědomění si podstaty vlastního vědomí a vlastního prožitku. Jo. Když si začnu uvědomovat skutečnou podstatu toho, co teďka tady a teď prožívám, což je neustále tady a teď, jo, nikdy to nebylo jinak, jak už jsi zmínila, že jo, tak když si začnu uvědomovat skutečnou podstatu, tak to je to, co se nazývá kvantovým skokem, protože v tom okamžiku si začnete, se vám otevřou obrovsky nové dimenze. Já to všem tak přeju a je to tak těžký, a přitom je to, na jednu stranu je to tak jednoduchý. Na druhou stranu vím, že pro spoustu lidí je to těžký, pro spoustu lidí je to nemožný, protože ještě nechtějí zažít ten pohled, jako bych řekl, pravdě do očí, nebo ještě ho nechtějí, chtějí si, jako jsme se nedávno s někým bavili, vlastně někdo chce ještě pořád, i když každý z nás vnitřně ví, každý z nás tu pravdu zná, jo, ale ještě pořád si někdo chce prostě obejít tu planetu ještě pětkrát dokola a zkusit, jestli tam někde náhodou ta pravda není, i přesto, že celou dobu každý z nás intuitivně ví, že ta pravda, že ji mám tady uvnitř celou dobu, mám ji neustále na očích, pořád ji vidím. No nic, takže ten kvantový skok je o tom, uvědomit si skutečnou podstatu tohle prožitku. A ta skutečná podstata, kdyby se někdo chtěl zeptat, jako, a jaká teda ta skutečná podstata je, no ta skutečná podstata je, že ten prožitek ze vším všudy, s fyzikálníma zákonama, se vztahovými problémama, ze vším všudy, ať vezmete jakýkoliv aspekt toho prožitku, co teďka prožíváte, jak si ho vytváříte vy sami, tečka. Jako nic k tomu prostě není co dodat. A v tom okamžiku, když projdete tímto kvantovým skokem a uvědomíte si, že vlastně jsou všechno jakési mentální konstrukty, programy, algoritmy, které běží prostě na mentálním pozadí vašeho vědomí, jo? Tak když si tuto skutečnost uvědomíte, tak najednou zjistíte, že jste vlastně pánem čehokoliv. A to je to, co mám na mysli, že se vám otevře najednou obrovský dimenze. Jestliže přestanete přijímat pravdy tam zvenku, jo, které se vám předkládají jako pravdy, ať už pomocí médií, nebo školy, nebo rodiny, když je přestanete pokládat za skutečný absolutní pravdy a najednou zjistíte, jakože i ta pravda je tvárná věc, kterou vy si vytváříte, tak se vám otevře obrovsky nová dimenze, začnete vidět prostě věci, které nikdo jiný nevidí. Já bych vám to tak všem přál, je to tak úžasný, jo. Je tak. Je to tak. Jinak ještě bych chtěla říct, že někdy se děje to, že když jakoby proběhne v úvozovkách ten kvantový skok, kdy prostě k člověku toto přijde a otevře se tomu, tak mnoho lidí jakoby se ještě může na tom prahu zastavit anebo couhnout zpátky, protože ono se většinou začne přetvářet všechno kolem. To, co bylo jako, nebo to, co byly jenom konstrukty, to padá, že jo? To padá jak divadelní kulisy a vy máte pocit, že ve vašem životě někdy nezůstane kámen na kameni, že zkrátka je všechno jinak. A buď se necháte jakoby tím proudem vést a ono se to zase poskládá zpátky jako rozházený kostky z nějaké stavebnice jinak, ale tak jak to je v tom souladu. Přesně, ano. A nebo se zastavíte a budete jako mít takovej ten panický strach, kdy to chcete jako přibrzdit, ten rozjetej vlak a vrátit se tam, kde jste byli a ono to už úplně jako nikdy nejde, takže vás to pořád strká ven. Mě to připomíná to, když si říkal, když nechce někdo skočit z toho letadla. Jo, když máte padák na zádech poprvé a teď máte teda skočit a teď to
koukáte a zase couvnete, koukáte, couvnete, tak ono to je stejný. A buď se prostě rozhodnete a skočíte, a pak je všechno jinak. A vy můžete, promiň, vy můžete mít falešnou, iluzorní představu, jo, že by se dalo z toho letadla nevyskočit, jo, ale ono se z letadla nevyskočit nedá. Dřív či později vyskočí každý. Z našeho mentálního letadla. Jasně. A to, co ty jsi říkala, jako tam, to se možná já nezdůrazně, ale ty jsi to tam doplnila krásně, že ten kvantový skok, jak je o tom uvědomění si, že najednou zjistíte, všechno je jinak. Jo? To si ale všechno. No, a když tohle, to prostě všechno to, co jste kdy slyšeli, četli, osvícení, já nevím co, mystika, toto, jakmile toto připustí, tak sám toto všechno otvírá. Vašemu vnitřnímu poli se vám otvírá nekonečně mnoho dimenzí, nových dimenzí, které jste předtím ve vesmíru ani nemohli tušit, ani nevěděli. Otvírá se obrovský nový možnosti, ale vyžaduje to jistou odvahu, prostě ono se to nejdřív rozpadne. A jak si správně, a pak se to složí. Zase složí třeba jinak, ale už se to začne skládat tak, že to vy máte pod kontrolou, jak se to skládá. To je přeci obrovský rozdíl. Že jo? To je, no. Ale ty mezifáze můžou být prostě pro spoustu lidí jako složitý, nebo lze to tak jako vnímat, jo? Že to je bolestivý. Teď se můžou rozpadat nějaké pseudovztahy, že jo? O kterých jsme si mohli myslet, že to nejsou pseudovztahy. Naopak někdo odhalí svou pravou tvář, někdo naopak překvapí. Jo? To se jako míhá. No a složíte si vlastně úplně jiný obrázek, ale už ho skládáte vy. Není to, že by ho složil někdo jiný a otisk vám ho do podvědomí. A k tomu bych vám všem obrovsky přál odvahu. Jako vyžaduje to odvahu, jo. Vystupování z komfortní zóny, proto se mi dneska líbilo tady dneska ta ziplina, jo. Víte, vyskočit z letadla nebo se projet 200 metrů nebo 150 metrů nad údolím na laně, na dvou tenkých páskách, které se mohou kdykoliv přetrhnout nebo takhle. To já vám musím říct, Honza měl na sobě úvaz a říká, a tady nebude nic, protože jsme zvyklí, oba jsme skákali padákem a vždycky tam je důležitý prostě ten prsní, že jo, ten prsa. A tady není nic, tady je jenom sedačka, do které si sednete, provlíknete ruce a jste tam, takže pro mnohý je to zase nějaký výstup z komfortní zóny. Jinak my tam máme otázku o kempu, takže to teď ještě neprozradím, ale... Jasně, takže vystupování z komfortní zóny je jedna z těch metod, jo? Jako, aby jsme se bavili trochu konkrétněji. To, já bych řekl, pohlédnutí jako skutečné podstatě nebo pravdě do tváře, já bych to takhle ještě nazval, tak to vyžaduje samozřejmě odvahu, jo? A je mnohem pohodlnější prostě sedět doma v křesle, nadávat na ty ostatní. A toto, já to chápu, já tomu i rozumím, jo. Nadávat rodičům, obviňovat. Hlejte, nejčastější s tím jsem se kdy setkal, tak jako za moje problémy můžou rodiče samozřejmě, genetika. Osud. Politici a tak dále. To rozumíte, jo. To já to chápu, to je jednoduchý prostě, ale existuje prostě ještě jedna možnost. Tak, dobře, takže tím jsme probrali kvantový skok, jo. Jak se udržet v rovině pozitivních myšlenek, jestli se nacházím v negativním prostředí, no to je tak, zase podobná otázka. Můžete ho opustit. Já tvrdím, že když jde takové prostředí opustit, že to pro mnohé je prostě nejjednodušší cesta, seberu se a jdu pryč. Pokud ho nemůžete opustit, tak můžete se naučit techniky, které vám v tom pomůžou. Třeba, že se uzavřete v energetické bublině a budete si sugerovat pocit, že za tu hranici se k vám nic nedostane, že se to odrazí zpátky, ať už jde o nepříjemné slova směrem k vám, nadávky a podobně. Můžete si rovnou položit otázku, proč jsem tohoto člověka měl nebo měla potkat. To je velmi, velmi účinná strategie. A zatímco on perlí nebo chrlí, to je jedno, tak vy už můžete přemýšlet o tom, proč tam vlastně naproti vám stojí, protože to je určitě něco, co si máte v sobě zodpovědět, ale do toho se nám už úplně nechce. A jde dělat spousta věcí jako technik mentálních, které vás udrží v tom prospěšném nastavení. To znamená, když už tam být musíte, nebo třeba to není mířené přímo na vás, třeba je to v nějakém pracovním prostředí a teď to tam jako slyšíte, tak vždycky je dobrý
pokládat si buď tu otázku, pokud jsem toho účasten, jak to můžu změnit, můžete i vysílat laskavou energii směrem k těmto lidem. A nebo můžete se zaměřit na něco, co je pro vás prospěšné. To znamená udělat něco, co vám dělá dobře. Jo, těch možností je velká kupa, ale rozhodně není dobrý se nechat touto jedovatou energií pohltit a dělat vlastně za chvíli to samé, protože je to nakažlivý. No, ale je tady ještě jeden aspekt, který je to, co říkáš, jako samozřejmě tak, jako souhlasím s tebou. Jo. Ale je tady ještě jeden aspekt a ten je to, co jsem říkal, je to uvědomění si, jo, toho, proč například se nacházím v takovém to jakoby negativním prostředí. Nedávno, jak jsem na tom kempu byla nějaká paní nebo že jo, která byla někde dělala nějakou důstojnici na vojenském štábu. Já sám jsem vojnu zažil, byl jsem rok ještě za komoušů, jako, takže vím, jak to na vojně asi tak zhruba chodí. Nemyslím si, že se to nějak podstatně zlepšilo od těch dob. Jo. A zase, jako, to máš pravdu, jako, že opustit a podobně, ale na druhou stranu je jako, ta situace, v které se nacházím, tak je výslednicí nějakého mého stylu a způsobu myšlení, uvažování, že jo, v minulosti. A tudíž potřebuju, tudíž asi, nebo určitě potřebuju zažívat tu situaci tak, jak ji zažívám, protože něco došlo už tak daleko, že jsem to pořád jako nevnímal, tak mě to do vlastně ten vesmír mě nějak tak jako dosadil až do takovéto situace, když už to teda neviděl tam, tak už to teďka vidíš. Někdy no? Můžete dospět až do situace, která je opravdu i životohrožující. Jasně, a nebo která je až absurdní z toho jakoby vnějšku, co si všechno necháte líbit, přesně, než vám zkrátka dojde, stačilo. Ale, jo? Ale uvědomit si, pro mě, jako jestli tě nepřerušuju, ne. Ale uvědomit si, že prostě z té situace se jako dá třeba utéct, jo. Ale tahle ta strategie taky jenom jako krátkodobá a dočasná. Ono to přijde znova. Ono to přijde znova. Takže jediný skutečný řešení, jo, je nevyvíjet odpor, jo. To je prostě všechny problémy, všechno rozladění, všechny katastrofy a bych řekl osobní tragédie, všechno vyplývají právě z vyvíjení z odporu k tomu, co já si sám tvořím. To, hele, to má tak jednoduchou logiku. Já si vytvářím nějakou realitu, jo, já sám si vytvářím, a pak k ní současně vytvářím odpor, rezistenci, jo, reakci, prostě snažím se to potlačit, to, co jsem si, no a tak čemu to jako může víc, že jo, rozumíte, když si lejete jako hlavu, na hlavu vodu a chcete být jako suchý a nadávat zase se mokrý, nebo já nevím, jak bych to líp řekl, jo. Takže když děláte něco, co je v rozporu s vámi samotnými, jako tak vlastně vytváření odporu k tomu, co prožívám, je podle mě jakoby ta nejhorší, jakoby jedna z nejhorších ztrát energie. Víte, každý z nás má jako životní energii, jako k dispozici nějakou, a ta se dá vyplácat jako velice jednoduše, několika způsoby, jo. A ty způsoby vedou k fatální jako důsledkům ve smyslu ztráta životní energie prostě vede k nemocím a ke smrti. Jo. Tak jeden z těch způsobů je vyvíjení protitlaku proti tomu, co si sám vytvářím. Jo. A další jako evidentní způsob, který prostě praktikuje 99,9% všech lidí nebo miliardy lidí na světě, že si nechávají, jo, nahrát do svý mysli algoritmy, neboli že řeší problémy, jo, které žádné řešení nemají. Jo. To je úžasný, hele, to je fascinující. Spousta lidí se zaobírá problémy, jo, které nemají žádné řešení. Příklady, jako miliony příkladů můžeme teďka vymyslet, třeba já nevím, v Gaze, kdo je vinný, jo, kdo to tam, víš, co já vím, cokoliv, jo, nebo ten je blbec, nebo rozumíte, to jsou algoritmy, jo, kterýma, když se můžete, on mě okrat, jako, to je, jak to mohu udělat, no co, teď já jsem se tak choval, jak to mohu udělat, to je algoritm, který nemá řešení, to je typická smyčka algoritmická, jo,
která že ale vede k úniku energie přesně. Totálně. Všechno toto odčerpává energii, proto říkám, je tak jako důležitý ta disciplína a uvědomění si toho, co je skutečně důsledkem mého vlastního konstruktu, jo, to, co si vytvářím, a pak na základě toho, jaké algoritmy já připustím, že budou používat moji omezenou energii, kterou každý z nás má prostě kvantovou. Jo? Každý má jedno kvantum životní energie v životě k dispozici a žádný další už se koupit nikde nedá, rozumíte? Takže pokud jste i unavení nebo cítíte permanentní únavu, tak si položte přesně otázku, jak říkal můj děda. No. Jestli by nebylo raději lepší přebírat rýži, než přebírat tamto? Přesně, a to si říkala moc hezky teďka, protože já jsem se všiml, že únava, jo, jako když se, jako já, když dělám věci, které mě baví, a jako věř mi, že mě žádná to baví, únava není prostě. Tak jako vůbec nevím nic, co to vlastně znamená únava, jako o čem vlastně ty ostatní baví, když dělám to, co je podle mě v souladu, a nějakým způsobem dávám si pozor, třeba si dávat pozor, rozumíte, to jsou tak důležitý, já si myslím, že to by se mělo učit prostě na jakýkoliv škole, prostě, a ne to, kde, jaký je hlavní město Kanady nebo co, ale které druhy myšlení vlastně jsou zkonstruovány nějakým tím kolektivním... Aby vedli k odčerpávání energie. A věřte mi, jo, věřte mi, že já jsem dneska už to vím stop, jako určitě, bez pochyb, jo, že většina těchto algoritmů je uměle stvořena a uměle implantována do veřejného prostoru. To jsou všechny ty, rozumíte, krize, války, to jsou všechno ty... Je to všechno, o čem můžete politika, přemýšlet hodiny. Je vám hůř a hůř, ale vy to cítíte. A nikam to nevede. A teďka jste doma, jo, a můžete jít třeba ven a udělat nějakou pitomost, třeba zalejt kytku, jo, a dívat se na to, jak jí to pomohlo, že jsem jí vzal, no já, víte co, já to nechci jako... Cokoliv, ale je třeba si uvědomit, že jakákoliv pitomost, jo, je mnohem lepší, když neodčerpává energii, než zaobírat se, nebo věnovat pozornost myšlenkovému algoritmu nebo konstruktu, který je zacyklen sám do sebe a žádný řešení nemá. Já nemohu vyřešit otázku hladu v Africe nebo globálního oteplání. To jsou všechno věci, které nejsou v mé moci, ale můžu třeba zmátit manžel, to se přehnal, ale můžu, rozumíš, můžu cokoliv, co je v mé moci. Řekl Vlaničce, tam přijde za chvíli. Ano. Cokoliv, co je v mé moci, tak to můžu udělat a řešit. V mé moci je třeba udělat něco pro svý zdraví nebo cokoliv. Nebo pro někoho jiného. Nebo pro někoho jiného, protože to sám dělám, prostě když někomu s něčím pomůžu, dělám mu radost, tak přeci dělám sám sobě radost, když vidím, že jsem někomu udělal radost. Ne, a opravdu se pozorujte někdy, když máte i dobrou náladu v průběhu dne a cítíte se takový nabitý, plní energie, jak se změní ta hladina té energie, když třeba potkáte někoho, kdo vám vypráví 5 minut o tom, jak je nemocnej, sešlej, ohlej a tak dále, že musí brát různý léky, nemůže ani dýchat. Potom jdete dál, přijdete domů a tam třeba na vás protějšek nahází pracovní problémy, kdo ho seřval, kdo mu co řekl, kdo mu co vytkl. A vnímejte sami sebe, co se s vámi děje, jo? Že vlastně stačí, abyste potkali jednoho člověka, druhého, třetího, dali šanci tomuto proudu, který s vámi nerezonuje, který vás nebaví, který vás likviduje, ale vy máte ten podivný pocit, že byste teda měli toto všechno naslouchat a zřejmě to do sebe nasávat. A co to s váma udělá? Protože za 2 hodiny se budete cítit jako zmlácení a pak se ploužíte po bytě. A z počáteční radosti, kdy jste si šli z práce a říkali jste si, že přesadíte kytky, je akorát tak nálada taková ta letargická, že si sednete na gauč a teď tam jako sedíte a nevíte vůbec, jako nic se vám nechce, co to je. Tak to je tady to, že my do sebe naprosto dobrovolně necháváme implantovat jedy, jo, a ty mentální jedy, ty jsou mnohem horší, než kdyby vás ušklhát a vy jste to vyřešili. A co mi přijde ještě docela dobrý jako přirovnání, to mi teďko naskočilo. Když vás uštkne had, a dejme tomu, že vás prostě uštkne,
tak začnete tu situaci řešit. Jo? To znamená, něco si uděláte s tou ránou, zkrátka pokračujete tak, abyste měli co nejmenší následky. Proč, když jste v nepříjemné jiné situaci, neděláte taky kroky, které vás donutí tu situaci řešit, aby vám bylo lépe? Protože to děláte s tím ušknutím. Taky netaháte hada za ocas a neříkáte, ty hajzle, co jsi mi to udělal, proč jsi mě zrovna ušknul, proč jsi mě vybral, co jsem já komu udělala, že jsem na něj šlápla. To neděláme. To neděláme, prostě vyřešíme ušknutí. Tak proč to neděláte se všema dalšíma věcma, které se na nás hrnou? Neřešte to, proč, co, kdo, to nikdy nedořešíte. To vás jenom vyčerpá. Ale jestli to můžu dodat ještě, já jsem měl v pátek rozhovor s někým z Ostravy, myslím, nepamatuji si teď, a otázka byla prostě, která se teda obrovsky týká tohoto tématu těch jako neřešitelných algoritmů, jako těch zacyklených, jo, ta se týkala jako velice těžkého tématu a rozumíte, když někdo třeba vás opustí blízký z rodiny, jako. No a teď, jako, není to úplně krásně jako ideální příklad na to, ale na tu demonstraci to jako obrovsky taky jako osvítí, jo? Protože představte si, že někomu odejde z tohoto světa někdo z blízkých. Jo? A ten někdo, samozřejmě, jako ze vší pokorou, já jsem říkal, vlastně je třeba samozřejmě si uvědomit, je naprosto přirozený, že to obrovský bolí, ničí a tak dále, ale samozřejmě, když si pak jako zamyslíte, nebo ten člověk, kdyby měl tu možnost se zamyslet, tak si představí sám sebe za 10 let třeba, nebo za 15, nebo za 2, já nevím, a je přeci jasný, že za těch pár let prostě bude žít zase normální život a přebolí to, ten blízký už prostě tady dlouho není a tak to přebolí a ten člověk začne žít sám, anebo nezačne, třeba umře taky, jo, rozumíte, ale když to přebolí, když to ten člověk překoná, jo, tak to překoná a je v pořádku a žije. A teďka je ta otázka, co jsi řekla s tím hadem, velice podobná, jako v okamžiku, kdy se tohle stane a vy víte, že někdy v budoucnu se to překoná, jo, tak ty algoritmy, ty sebedestruktivní algoritmy, kdyby tady byl, byla, tak by mi uvařila, nebo by udělala, nebo by mi, rozumíte, tak to, já to chápu, že to samozřejmě se tak je, ale uvědomit si, že přesně to jsou ty algoritmy, které někam, protože ten člověk, kdo odešel, tak prostě to znamená, že odešel už tady není, jo, a s tím se... Zase jde o nás. S tím se, ano, přesně, s tím se nedá nic udělat a to znamená, že vy když si pak můžete říct, a je to těžký, ale to jsou ty situace, kvůli kterým se to taky děje, aby jsme si toto uvědomili, a je to jedna z těch nejtěžších zkoušek, jo? Vy když si toto uvědomíte a víte, že za x let prostě to stejně jednou překoná, tak je otázka, proč se nepokoušet to překonat teda co nejdřív, protože jak správně baronka řekla, když vás kousne had, tak je třeba co nejrychleji zareagovat a to tělo jedu vyčistit, aby se co nejlépe uzdravilo. Když to necháte dlouho, následky jsou horší. Přesně takhle je to, ale s každou situací. Každou bolestnou situací. Přesně tak, ale s jakoukoliv, která je i disharmonická, nebo rozumíte, jo, že čím dřív se pochopí ta podstata, proč se vlastně ta situace děje, a já tím nechci říct, abyste si nemysleli, a já tomu věřím, že i ty takto těžké situace, že odejde někdo blízký, rozumíte, i ty jsou součástí toho plánu, s kterým vy můžete bojovat, s kterým můžete vytvářet tu rezistenci, ale stejně je to váš plán, který vy jste si naplánovali prožít a vy jste si ho stvořili, rozumíte? To zas bude. To zas nenadávejte mi hned potom, až to... Mám číst další otázku? Vysvětli, jak udržet, to už jsme říkali, že jo, takže chtěl tady posluchač chtěla vysvětlit pojem laskavost. Laskavost. Co má dělat? A to už jsem, podle mě, když se... Jako, když mě točí lidi. No, když jako, jasně, když se nachází jako v těch situacích, kde ji ty ostatní vytáčí, ona by třeba, nebo on by chtěla být laskavý, ale neustále si je...
cílem útoku, třeba když tady píše, že ho vytáčejí nebo jí vytáčejí ostatní lidé, že jo, tak. Jako z mého pohledu je laskavost klíč opravdu k mnohým věcem, taky s tím nemusí každý souhlasit, ale já to zkouším ve svém životě permanentně a má to výborný prostě výsledky. Když vás někdo vytočí nebo naštve, dejme tomu někde na ulici a prostě vy byste reagovali třeba pláčem, stekem, odporem, o kterém tady mluvil Honza, prostě, nebo se urazíte, že jo, nebo se cítíte zklamaní, nebo ponížení a tak dále, tak to jsou všechno věci, které jsou ve finále destruktivní pro vás a tomu druhému člověku je to úplně jedno. Takže já vždycky říkám, když prostě na vás někdo zle štěkne nebo se něco takového děje, tak vy ho zaplavte laskavostí. A ono to funguje velmi rychle. Já to dělám tak, že když to jde, tak v tom duchu i odpovím. Stává se mi běžně, že narazím třeba na přetíženou prodavačku, která odsekává nezdraví, nebo i řekne něco jako posuňte se. Prostě je toho spousta na ty lidi, takže jsou v určitém neustálém až chronickém stresu. Je to pochopitelný. A já vždycky jako se na chvíli zastavím a zeptám se toho člověka opravdu na něco, co vůbec nečeká. Jo? Třeba na něco, co může pro někoho být jak červený hadr na býka. Jo? Řeknu třeba, že to paní sluší, nebo jestli má hezký den. A víte co, někdo na chvíli se zastaví a někdo vyštěkne ještě víc, jakože jde do toho v tom smyslu, jako děláte si srandu, protože on samozřejmě vnímá, že není v tom klidném rozpoložení. Ale když vy řeknete v tom klidu, a já v něm zkrátka jsem, že ne, že to myslím vážně, úžasnou scénku předvedl nedávno můj syn na ulici, kdy jedna paní opravdu ošklivě tepala svoji dceru. Bylo to opravdu ošklivý, dostala jako i pár pohlavků a tatínek dcery byl tam taky a ten tak jako přihlížel, zapálil si cigaretu. Bylo to takový z mého pohledu pro mnohé nestravitelný. A můj syn tam vyrazil a vlastně mi řekl, ať počkám, tak jsem ho prostě nechala. A on paní přišel a řekl, dobrý den. A paní říká, co je? A on řekl, vy jste skvělá máma. A paní tak jako koukala, opravdu úplně těkala a říkala, já si jde srandu, nebo vůbec nevěděla, co se s tím počít. A on řekl, ne, vy jste koupila tý holčičce tak hezký kočárek a teď si ho jako prohlížela a říkala, ten je nádherný, to musí udělat máma, která má to dítě ráda. Haleďte, a během 3 minut povolilo všechno, jak říká Honza, ta obruč úplně odešla, ta praskla, jo. A ti lidé začali s tím pochopením, že on se jim nevysmívá, že doved na nich něco ocenit a oni moc dobře vědomi si toho, že se nechovali tak, jak by třeba v tom souladu chtěli, ale v tom nastavení neuměli, se začali k sobě chovat prostě lépe a odcházeli v docela harmonický náladě a bylo vidět, jak to jako pustili, jak ta obruč praskla, jo. Takže já vždycky říkám, nemlaťte pěstmi ani slovy, ale umlaťte laskavostí. A pokud ten člověk to nepochopí, tak je to jeho problém. A pokud to nepřijme, tak je to taky jeho problém, ale neublíží to vám. To je krásná historie, to se mi moc líbí. Ta otázka, jaký jsem řekla k tomu, co to vlastně laskavost je, podle mě laskavost je hluboký porozumění tomu, co prožívám, jo. Protože jestli to chápu, jestli tomu rozumím, jestli rozumím tomu, jak jsi říkala, že každý jedná prostě v tom okamžiku, jak nejlíp, jak umí, jak nejlíp považuje za možný, jo. Tak vám vlastně láska a laskavost, což je jako permanentní projev lásky, že jo, laskavost, tak je vlastně jediný rozumný nebo možný řešení. Jo. Já jsem k těm situacím, já jsem zažil v životě tolik situací. I jako, když jsem byl mladší, tak si vzpomínám prostě, že jakákoliv situace, kde jsem se postavil takzvaně jakoby na zadní, jo, že jsem začal věci řešit tak, aby dopadly, jak já by jsem si jako přál, jo. Jestli mi rozumíte, tak vždycky dopadly jako katastrofálně. Jo. A situace, když jsem pak přišel a začal jsem jako cíle, vědomě se opravdu snažím každou situaci řešit z tohohle pohledu, jako s tou laskavostí a zjistíte, že hlíte jenom takovou drobnost, nedávno jsem prostě zažil absurdní situaci, kdy nás poslali, měl jsem někde přednášku na Václaváku, poslali nás
do parkoviště a teďka, když jsme vyjeli jako do půlky cesty, kde byla v tom parkoviště a tím pádem jsme zabarikádovali vjezd dalším autům, tak zašla obrovský absurdní konverzace o tom, jestli máme nějakou kartu. Ale my jsme tam měli zaplacený ten prostě, a teďka byla absurdní, že někdo by vlastně měl pro tu kartu dojít a už jsme tam stáli asi 4 hodiny a teďka auta za náma, viď? A nakonec to dopadlo jako dobře a celou dobu jsme si jako si dokážu představit, kolik těch reakcí by bylo a že ten mluvčí na té druhé straně, jo, toho parkoviště, že byl připravený na čelit jako velkýmu, protože rozumíš, někdo jako ten řidič musel být v tom okamžiku vystavený velkému stresu za váma dlouhá řada aut, teďka to tam blokuje, teď tam troubí, že toto. A já jsem mu říkal, hlejte, a já teď nemůžu ani vycouvat, jako jaký vy máte nějaký řešení, já teď nevím, co mám jako dělat a to. A on říkal, tak víte co, tak jeďte, já vás tam pustím a já tam za vám přijdu. Jo. Tak já jsem vjel na to naše předplacený parkoviště, pak se ukázalo, že my ho máme placený od 6 do rána, nějak do 3 do rána, už nevím přesně. A my jsme tam byli jako za 5 minut 6, víš, takže on mě tam jako nechtěl pustit jaký z toho důvodu, že ještě není těch 6 hodin. Jo. No a když on tam přišel, tak k nám jako, protože já teď viděl, že nějaký velký jako agresivní nálet tam nejsou a povídá, tak hlejte, musíme to nějak řešit a to, já povím, jasně, jak, co teda máme udělat. My dojdeme pro tu kartičku, a no jo, ale já potřebuju, až přinesete tu kartičku, abyste s tím autem zase vyjel z toho parkoviště a vrátil se zpátky kvůli nějakému tomu počítačním systému. A to znamenalo věc na Václaváku z parkoviště z jedné strany, znamená v oběc půl Prahy, jo, projet s těma jednosměrkama a to za půl hodiny, za 3/4 jste tam zase zpátky. Jo. To bylo přímo, jak se tam jmenuje, prostě nějaký podzemní parkoviště přímo na můstku, jo, jak je. No a já mu povídám, vy jste tak hodnej, že jste nám s tím pomohl, jo, ale nedalo by se ještě nějak jako, víte co, zkusit, teď přeci to celé vzniklo tak, že před 14 dny tam někdo byl bez té karty a všechno fungovalo, oni změnili systém, víš, jo. A já povím, nešlo by přeci jenom, víte, ten systém, teď je to jenom počítač, víte, nešlo by to nějak jako vymyslet bez toho, aniž bych musel v oběc půl Prahy a tam no hlejte, ale ten systém, my jsme tady nový a to by já to mě to je naprosto jasný, já s váma jako, a myslel jsem to upřímně, jo. Víš, jako nešlo, že bych si hrál na něco a říkal, hele, já to fakt chápu, vy tam máte systém, vy byste z toho měl průser, že jo, kdybych nevěděl, že jo, to, a pak, víte, nedalo by se něco vymyslet. A on pak nakonec říká, hlejte, víte co, dejte mi tu kartu, já to projdu. Víš, ten bráno bez auta. Jako, já si myslím, že takhle je to vždycky prostě. No. Když, jako, já jsem to fakt myslel upřímně. Cítil jsem jeho obavu z toho, že aby ho nepokáral a věděl jsem svůj problém a tak dále. Tak jsme nakonec dali hlavy dohromady a pokusili jsme se to vyřídit jako s tím sounáležitostí, jako rozumíš to. Já jenom Honzíku teď, no. Jak jsi mluvil, tak tady byl dotaz od Vendulky a bylo tam něco, co mám dělat, práce v nemocnici, stres, negativní prostředí, jak si v tom udržet zdraví. No, to je obrovsky velká, těžká výzva, jo. Když vás to jsme řešili vlastně i s tou paní podplukovnici, nebo co byla, že jo. Že když vás to, jako to já k tomu mám obrovský respekt právě a vážím si moc jako těch všech zdravotníků a ta moje máti, hle, jí 87 let a celý život dělá zdravotní sestru a ještě dneska chodí do práce, sice jako na výpomoc, jo, ale je tak oblíbená na Kladensku, že jí doktoři neustále prosí, aby jim šla jako záskoky dělat, jo, v 87 letech, jo, to je přece jak nádherný příklad, jak tady Baruška říkala o tom, že když vás někdo zatáhne do těch jako diskuzí o nemocech a který prášky, který jak beru a to. Můj děda, jo, já když jsem byl malý, kolik děda vždycky říká, hele Honzíku, až začnou zase tlachat o nemocích, tak já budu kašlat, jakože jsem se zakuckal a ty mě začni plácet jako dozad, abys mi jako pomohl a ono to vykolejí a přestanou se o těch práškách. A fakt jsme takhle praktikovali, jo. Takže
v tom zdravotním stavu jste přímo jako ve zdroji, že jo, tady toho všeho, takže to je jako obrovský těžký. Myslím si, že jako vždycky je třeba prostě se pokusit začít teda, když vás to dostalo tam a to je tam, jako na tom není co kritizovat, to je úžasný jako poslání zdravotnictví, to je bezesporu. Na druhou stranu to, jakým způsobem je praktikovaný dneska, jako tím mám na mysli ten farmaceutický biznis a všechny ty aspekty, o kterých vy víte mnohem víc než já, tak samozřejmě moc rozumím té otázce. Co já bych doporučil, je otevřít se prostě jako vesmíru i ve smyslu, že jsem svou lekci třeba už jako nějakým způsobem pochopil a jestli se mi třeba neotevře nějaká jiná možnost. Víte, takhle já bych asi se pokusil takovouhle situaci řešit, ne něco jako se stavět na odpor, ale prostě s velkou pokorou a láskou ocenit to, že se mi dostalo té lekce. A zeptat se, jestli už nemůže být ukončena. No a, když... a otevřít se jakoby novým možnostem a ono, když se tomu přijde. Otevřete, tak přijde někdo vás třeba, vám nabídne nějakou jinou pozici někde třeba u venkovského doktora takový a tam už je to třeba mnohem příjemné. Co já vím, rozumíte, takhle bych to já řešil. Koncipoval. No. Tak mám tam další tak dáš. Tak. Jo, tohle byla taky krásná, se mi moc líbilo, proč se zdá, že někdy intuice nefunguje, jo. Například, že, a to jsme se o tom bavili i dneska u Lubina, že jo, že neprohlédnete jako úmysly nějakého člověka, který nemá úplně dobrý úmysly a tak dále. Proč se zdá, že někdy intuice nefunguje? Začni, Honzíku. No, já jsem právě to je na tom... otázka. No, já jsem právě na tom... Když jsem si tuto otázku zapísal, tak jsem právě jako přemýšlel o tom, že jako co je vlastně intuice a jakým způsobem vlastně, nebo jak posoudit to, jestli funguje nebo nefunguje. Jo. Intuice podle mě je jakési mimosmyslové napojení jakoby na nějakou tu vyšší kolektivní mysl. Jo. A já třeba mám obrovské zkušenosti s intuitivním napojováním se na kolektivní mysl v okamžiku těsně před usnutím a těsně po probuzení, jako tam to je moje oblíbená disciplína, snažím se trávit po probuzení co nejdelší čas posteli, než se úplně člověk probudí a využít právě tohohle jakoby stavu, kdy je ta mysl ještě ne úplně připoutaná do této dimenze, ale je napojená na tu vyšší jako mysl a ta intuice v tom okamžiku je silnější a jakýkoliv problém, jakýkoliv otázky, který se snažím řešit, problémy jsem typu jako řešení nějakých rovnic nebo prostě fyzikální problém, takhle jako myslím, jo. Takže tak tady v těch stavech se mi jako opravdu daří nacházet úžasné odpovědi, no. Ale víte co, to prohlédnutí a neprohlédnutí úmyslu těch ostatních lidí je podle mě zase jenom o jakoby slazení, nebo toho, víte, každý prostě jedná zase s nějakým, jako z toho úlu, každý jedná tak nejlíp, jako jak umí v tom daném okamžiku, jo, to znamená, že jestliže já jakoby nalítnu, že jsem neměl tu intuici pochopit toho člověka, tak je to prostě o vzájemném nějakém neporozumění té situace, proč si tak jako manifestuju. A já bych řekl prostě, že intuice začne být z tohohle pohledu, jak jsme ji definovali, mnohem vlastně funguje v okamžiku, kdy já přijímám, jo, všechno tak, jak si vytvářím. To znamená, že vlastně i jako se mně nemůže stát vlastně, že by mě intuice nějakým způsobem jako výrazně klamala, no. Ale nejsem si jistý, jestli jsem řekl dost rozumitelně. No, z mýho pohledu je vlastně intuice ten hlas toho našeho podvědomí, že jo, který nás nějakým způsobem může na základě zase svých vlastních zkušeností a malých programků jakoby upozorňovat na různé věci. Tak to asi bylo možná myšleno, možná ne. Ale z mého pohledu je důležitý to pochopení, že to, že si myslíme,
že intuice nezařvala u nějakého člověka rovnou, že třeba nám zalže a pak budeme s ním muset rozvázat nějaký vztah nebo poměr, je o tom, že intuice funguje pozdě nebo vůbec, si myslím, že je mylná. Mm-hmm. Jo, já si myslím, že zkrátka naše intuice je o tom, že nás vede neomylně k různým peripetím, kterými máme projít v tu danou chvíli. A ve chvíli, kdy my pochopíme, že naše intuice je plně funkční, tam ji můžeme opravdu slyšet, pokud ji necháme mluvit, my často ji taky neslyšíme, protože náš mozek ji přehluší miliony argumenty, o milionama argumentů. A ve chvíli, kdy jakoby tu intuici necháme být a jenom budeme věřit, že tam je a že nás upozorní, až půjde o něco opravdu důležitého, tak pochopíme, že pokud si myslíme, že její funkčnost je plně závislá na tom, že se nám v životě neuděje nic, co se nám nebude primárně líbit, je prostě omyl, jo? To znamená, no, pokud to bylo myšleno tak, ta otázka, že pokud musíme prožít občas nějaký vztah nebo i pracovní vztah nebo situaci s někým, kdo zkrátka se k nám nezachová fajn, tak to není o tom, že neslyšíme intuici. A není to ani o tom, že intuice by mlčela. Ale může to být o tom, že tahle skutečnost nebo zkušenost je pro nás natolik významná, že ji máme projít. Jo? A naopak naše intuice se ozve v době, kdy to pochopíme. To znamená, když my pochopíme, že tato zkušenost už se děje, chápeme, že teda si můžeme položit otázku, proč se nám ta situace děje a chápeme ten kontext, tak pak nám naše intuice velmi rychle napoví, jak se z té situace dostat. Jo? To jsou takový ten hlas ukončitost, ukončit ten vztah nebo dej tomu šanci, ta intuice vás potom navede. No. Ale to nemusí být vždycky jako ze situace, která je zalitá růžovým světlem. To jsi řekla moc krásně a tím moc děkuju, jsi mi pomohla v podstatě mnohem lépe sformulovat to, co jsem já chtěl říct. Jo. Jsi to řekl akorát. No, že kdyby intuice, kdyby jsme ji chápali jako vnitřní hlas, který nás právě bude provázet jenom tím růžovým údolím, jo, tak to by asi opravdu byla divná intuice. Jo. Takže... To by byla spíš stagnace. Přesně, no. Takže jako intuice je jakoby hlas, který nás provádí těmi situacemi nějak, jako nám třeba pomůže v jistým smyslu jako některé procesy třeba trochu urychlit, ale asi pouze tehdy, když jsme připraveni, nebo když už ta lekce je jako dostatečná, že už jako třeba tu lekci nepotřebuji prožít jako se vším všudy. No. Tak. Tady vyskočily nějaký srdíčka. Tam vyskakujou i dotazy a já když něco stihnu, tak to registruju a řeknu to. Dobře, no, ale to je tak rychlý, většinou to jsou moc hezký vzkazy, že nám děkujou a že měníme krásně svět. A přeju nám krásný den a tak dále. Dobře, tak já přečtu ještě jednu. Tady byla krásná otázka, kterou jsem si schematicky... Teď jsme dostali ptáčka. A to jako co? Co to znamená? To podle mě je... to je... dobrý nebo... Že to je dobrý. To je super. To ten je krásný, podobný máš v autě. No jasně, kolibřík. A je zelenej. No. Nádhera. Hele, tady byla jedna, moc se mi líbila ta otázka, já jsem si ji nestačil zapsat jako úplně, ale tady bylo, ta otázka byla ve smyslu, co je to jako láska v osobní rovině, jo. A teďka myslím, že to byla pisatelka nebo tazatelka, která se ptala, že má představu krásné a funkční rodiny a prostě takový ty představy a očekávání od té lásky plné jako rodinného bytí, jo. A teďka zdá se, že jsem pochopil z té otázky, že se jako ta očekávání rozchází s realitou, jsem to tak já pochopil z toho, tak jako kdybychom se k tomu mohli vyjádřit, a co to vlastně jakoby ta láska je. A jestli to je to, co ta pisatelka jako měla na mysli, že přeci je láska je od toho, aby se prostě udržovala jako v lásky plné atmosféře ta rodina a proč ty chlapi do toho házejí vidle vždycky. Asi takhle. Jo, takhle. Tak s tím začni ty. No hele, já si myslím, že... Já se pak zeptám Blanky. Já si myslím, že na tohle to je typická otázka, kde je velká jako bipolární nebo jako dualita vidění toho mužského, chlapského elementu a ženského elementu. Samozřejmě
žena má mnohem, bych řekl, jako přirozeně jí, jakoby to, že má tu schopnost toho plození a stvořit vlastně nový vesmír, jak všude říkám, takže ta žena má mnohem blíž k tomu vnitřnímu božství, jo, protože má možnost prostě stvořit celý vesmír ve formě toho nového človíčka, který v sobě má celý nový vesmír s těma galaxiema, s buňkama, s atomama, ze vším všudy. Jo. Takže tak, no ale teďka ten muž, ta mužská energie je jako víceméně taky taková, jo, taky prostě toho, ta rodina tam je všechno, ale on ten, ta mužská energie má možná v sobě ještě něco trošku o tom, jako ta ženská jako o tom udržení té skutečnosti, jo, o tom předávání toho vzoru, jakoby, nebo té reality, udržování té reality, já bych řekl, jako víceméně v té formě, jaká je teď. Jo. A ten muž se v tom ještě navíc snaží jakoby hledat trošku to jako rozvibrat nebo najít nový, jako trošku to jako měnit, a v tom jsou jako ty dvě energie zdánlivě proti sobě. Jako já říkám zdánlivě, jo, protože si myslím, že, a už teď ten, kdo to říkal, že každý muž má v sobě vnitřní ženu, že jo, žena vnitřního muže, a teďka vlastně ty vztahy muže a ženy jsou tak komplexní právě proto, kdo jestli vnitřní muž s tou vnější ženou a tak dále. Takže z tohohle pohledu bych řekl, že mě ta otázka zaujala hlavně z toho pohledu toho očekávání. Jo? Že vy si vytvoříte nějaká očekávání, jo? A to je právě ten tlak nebo ta rezistence na to, co se děje, protože možná právě některým jako lidem se dějou ty, jak jsem to nazval, to házení bydle do toho očekávání té krásné rodiny, házejou pak ty muži možná právě z toho důvodu, nebo může to být i v obrácení, že jo, jakože žena hází bydle, jo, jako taky se dějou takový, no, že se můžou dít právě z tohoto důvodu, že aby se jako lépe pochopilo to, že taková ta očekávání, které si vytvořím na základě toho, té extrapolace z těch životních jako mentálních algoritmů, který právě dědím po těch svých od těch svých předků a sociálního okolí, takže o tom to právě není. A v tom je ten aspekt, jo, toho, co jsem říkal, že ta mužská energie má někdy jako tu tendenci, nebo téměř vždycky tu tendenci, jako tu realitu trošku jako měnit, modifikovat, jo. Jo, takhle jsem to myslel, jo. Že není to jako, že házet vidle do toho, ale prostě, jestliže někomu se děje to, že má představu krásné milující rodiny, jo, a teďka tohle očekávání se z nějakého důvodu nenaplňuje, jo, tak je třeba si uvědomit, že to nenaplňování samo o sobě má veliký, hluboký smysl, který může souviset s tím, že očekávání, vytvořit se očekávání je vlastně vytváření odporu jako k tomu, co si sám vytváří. Tím bylo asi řečeno vše. Z mého, no já myslím, že jsi to řekl krásně. Jo. Je to... Já to trochu zlidovím. No. Je to jakoby o tom, že většina těch pseudopotíží, které vnímáme ve vztahu, že on měl něco říct, on měl něco udělat, nebo ona měla něco udělat, ona to nedodržela, ona to slíbila, on to slíbil, nedošel, přišel pozdě, přišel brzo, to je jedno, tak vzniká z toho, že my dáváme naši pozornost teda ven a snažíme se nějakým způsobem jakoby soustředit se na to, co by ten druhý člověk měl dělat, a když teda on nenaplní, jak řekl Honza, toto naše očekávání nebo tu naši představu, tak jsme hned naštvaní, jo? A hned může být problém, vlastně to může být 50krát denně problém, jo? Protože vlastně jeden si něco představoval, ten druhej ještě, když to potvrdí nějak verbálně a nedodrží to, tak problém může být na světě. Nebo můžeme tohle celý zahodit, zmuchlat a zahodit. A můžeme se na to dívat na celý jinak. Můžeme si pokládat ty otázky jinak. Můžeme si místo toho, aby jsme zkoumali, kde ten druhý byl a proč přišel o hodinu pozdě, spíš rozradostnit jeho příchod s tím, že je v pořádku.
třeba, že se mu nic nestalo, že na něm můžeme ocenit, že zvládl po cestě udělat něco navíc. Můžeme se, když on má představu, že mělo být vařeno a ona šla na jogu nebo se tam někde cvičí v pokoji, tak si ten muž může říct, že chce být ta žena sama pro sebe, ne hlavně pro ně, ale pro sebe. Atraktivní a spokojená s vlastním tělem, protože pokud tomu je, tak je to klidnější žena, je to lépe naladěná žena. Pokud budeme na každé jedné situaci, a teď je úplně jedno, jestli je to vztah, anebo situace s někým jakoby cizím, když jsme všichni jako v jednom kolosu, jo, můžeme buď najít problém, a to primárně děláme, protože náš vzorec je odmala najít problém, za který můžeš někoho pěkně potrestat, než se stane to, že on to bude dělat tobě, a nebo se na to můžeme vykašlat, a zkuste to. A v každém jednom problému nebo v situaci, kterou jste dříve vnímali jako problém nebo do dneška vnímali jako problém, zkuste najít něco, co je hodno laskavého ocenění. A pokud toto budete dělat, tak budete kultivovat lásku, pole lásky a pochopíte bezpodmínečnost tohoto citu, protože to děláte primárně sami pro sebe. Protože to, co dáte, to dostanete. A není to tak, že když dám Honzovi koláč, že mi zítra donese taky koláč, ale je to o tom, že pokud já ta gesta dělám v souladu s tím, jaké tam mám nastavení směrem ven, tak se mi jich dostává zvenku směrem ke mně. Jako zrcadlíte to, co tam je špatné, i když špatné, naučné, tak stejně tak můžete zrcadlit tohleto. Je to na vás. Stačí si vybrat. Já jsem k tomu chtěl ještě dodat, jak jsme se bavili o tom kvantovém skoku, s tím obrovský souvisí i představa, jo. Že kritizovat kohokoliv tam venku znamená kritizovat sám sebe. Tahle ta jednoduchá myšlenka, představte si, že bychom na ní, že by nás bylo víc, co by na ní bylo ochotno přistoupit. Jo. Že kdykoliv si vylivám vztek nebo kritizuju někoho nebo něco, takže vlastně vždycky mluvím sám o sobě, tak proč bych měl řvát na svou vlastní manželku, když vím, že řvu sám na sebe. Rozumím, jako v tomhle tom smyslu. Ještě mi napadla jeden ten, ale tenhle ten mi připadá tak jako důležitý. Hmm. Víte co, jaký to je žít jako ve světě, který má úplně novou dimenzi v tom, že vidím všude jenom sám sebe a tudíž můžu ty ostatní asi mít asi zhruba minimálně stejně tak rád, jako mám rád sám sebe, že jo, tak... Hele, a naopak... I přesto, že reflektuju, někdy se chovají neskutečně, neuvěřitelně, ale protože já se tak chovám taky, jo, rozumíš, takhle, no. A já chci jenom říct, že i naopak, a pokud máte pocit, že vás neustále někdo jako tepe, tak se zamyslete taky nad tím, jestli to neděláte sami sobě. Hmm. Protože lidé často říkají, no ale já jako nikoho netepu, já nikomu nenadávám, já nikoho nekritizuji, já jsem k lidem hodnej nebo hodná, já pro lidi dělám maximum. Ale nakládají tak sami se sebou, proto jim to ti lidé vrací, protože to je propojený. To znamená, pokud vy sice se k lidem chováte hezky, ale k sobě ne, říkáte si, jsem hnusnej, tlustej, já nevím, ošklivej, hloupej, zase jsem to nezvládl, zase jsem to neudělala, zase jsem to nedokázal. No tak stejně tohle všechno si o vás budou myslet lidé kolem vás, kteří to vnímají, ty signály, které vysíláte sami k sobě. A přesně tak se k vám budou chovat. No, ono je to ještě... A je to, no... Je to ještě mnohem hlubší, protože... Myšlenky, já teď řeknu něco, s čím nemusíte souhlasit, protože, ale já to vím, že to tak je, protože jsem to jako mockrát zažil, jo. Všechny myšlenky jsou k dispozici, vaše, jo, jsou v celém tom kolektivním poli vždycky k dispozici všem, jo. Proto ženy, jak já často říkám, ženy se nechlubějí tím, že umějí telepaticky číst mužů myšlenky, protože nechtějí, aby to ty muži zase tak nějak moc věděli, jo. Ale ve skutečnosti každý z nás je napojený na to samé jedno pole, jeden zdroj toho myšlení, jo, kde i jsou všechny ty myšlenky, které se každému z nás můžou jevit jakoby pozměněný trochu, že protože já taky vidím sám sebe a vidím tebe, sám sebe, ale vypadáš jinak než já, jako zdánlivě to vypadá, že jsi někdo jiný, jo. Takže a taky stejně jak je to s těma myšlenkama, to, co ty si říkala, jo, že
tak jak já jako smýšlím o sobě, nějakým způsobem pak vědějí ty ostatní, tak je to jenom proto, že ta mysl je jenom jedna, jakoby, jo? Že to stejně všichni, jakoby, to moje myšlení se holograficky jakoby reflektuje do celého vesmíru a každá myšlenka kohokoliv je automaticky jako reflektovaná v tom holografickém vesmíru jako celku. A ještě jsem chtěl jenom k tomu, jak jsi ty mluvila o tom očekávání, jo? Trošku se vrátit, že mě napadlo prostě v té rodině, jak jsi říkala, že já přeci nemusím čekat, až přijde domů o hodinu později, abych mu mohla začít nadávat, že kde byla, víš, tak jak to říkala, jo, tak jsem si uvědomil, že je to vlastně jako ten příměr s tou Stardance, nebo jak se jmenuje ta soutěž, že je vlastně docela zajímavý, jo, i ve smyslu toho, že ty se koukáš na tu soutěž, která je tady jenom proto, aby tě zabavila, jo, aby si se třeba nenudila, když by se někdo nudil. Víš, já neříkám, jako, že ty, ale prostě ty lidi, co na to koukají a teďka ty lidi si vytvoří očekávání na základě fiktivní nějaký hry, kterou... Jak by to mělo dopadnout. No, a teďka si vytvoří očekávání, že tenhle pár jako ten nejlepší a teďka oni ho vyhodí, jo, a už je tragédie, jak ho mohli vyhodit, víš se ona myslí. Takhle je to je zajímavé, když takhle vlastně... Na tom to dále krásně pozorovat. Že to je takhle vždycky, přesně i v tom manželství, v jakýmkoliv vztahu, všude prostě vytvoří se očekávání, fiktivně, uměle, vytvoří se vlastně nějaký bariéry v té hry, aby se ta hra mohla hrát nějakým způsobem, jako zajímavě třeba, a pak když se ty očekávání nenaplnějí, no, tak se prožívají tragédie. To znamená, že i ty tragédie jsou vlastně fiktivní a umělé. Jo? No. Takže vlastně všechno. No, přesně tak. To je přeci nádherná dimenze bytí, že všechny tragédie jsou fiktivní. Jinak tam byla otázka, teď jela od někoho, proč si myslíme, že je teď tolik depresí mezi mladýma lidma, jestli jsem to dobře stihla přečíst. A to jde ve zrychlené formě, bych řekla, že to je právě proto, že nežijou v souladu se svou vlastní podstatou. No, že dneska je tolik těch uvozovkách bavte mě a těch programů, které naši pozornost prostě směrují úplně někam jinam, že lidé už nemají prostor ani čas se zastavit a zamyslet nacítit, co vlastně chtějí oni sami. A pokud vás někdo vláčí po kolejích, jo, na který ty vaše kolesa nebo kola prostě nesedějí, tak zkrátka nemůžete v tom životě jet dobře, nebo se vám taky nemusí chtít jet vůbec. Jo. Takže to je z mýho hlediska takovej základní důvod, nebo základní příčina, o který můžeme mluvit hodně dlouho. Ale já bych k tomu řekl asi tohle. Já jestli můžu říct jednu takovou myšlenku, která je na první pohled velice jako sem nepatří a to, ale... Víte, že probíhá nějaký konflikt jakoby východu a západu, že jo, ten jako nějak se to ventiluje, válka a tamhle a furt se nějak jako staví do, jako na opačné strany bariéry, jako západ, ten náš racionální, technologický a východ ve smyslu, jako třeba teď myslím takový to, jakoby spíš ta oblast toho, tý Euroázie, Rusko nebo takhle nějak, jo, že a že jde o to, že prostě nějak jako z hlediska toho východu se ten západ jeví jako prohnilý, dekadentní. A já si myslím, že jako tahle ta otázka skutečně není tak úplně černobílá, že jakoby ta dekadence nebo ty úskalí, jo, toho našeho technologický, tý naší technologický civilizace, že jako, že jsou značný, jo. A ve smyslu právě v tom, že ta technologie umožňuje jako aplikovat ty, já bych řekl, ty magické schopnosti, jo, některých těch jedinců je umožňovalo jakoby manifestovat právě v tom komplexním, v tom jako celospolečenským prostoru mnohem snáž, než toho bylo před 10, 20, 30 lety, jo. Co my jsme zažili už za obrovský revoluce ve smyslu objevu internetu, mobilní telefony a to dneska umělá inteligence, to jsou obrovské jako změny, které mají potenciál jako neskutečně velký astronomický potenciál, ale jako právě těmi kladnými i těmi zápornými jako možnostmi, takže to se tam všechno otvírá teďka, takže v tom smyslu já i chápu prostě ty obavy z toho jakoby dekadentního západu, jo. Ale
současně se domnívá. A oni se projeví, ta dekadence se teda projeví tím, co říkala Baronka, s tím ve smyslu toho, že třeba obrovská většina mladých lidí jsou dneska opravdu jako manipulovány, třeba se už ne tolik jsou napojený na ten, na tu systémovou manipulaci, co byla za komunistů, že se muselo chodit do Pionýra, nebo víte, co mám na mysli, jo? Ale je, co bylo horší. No ale dneska je to jako horší ve smyslu, že ta manipulace je mnohem skrytější, jo? Že už se nemusí chodit do Pionýra, aby se mohlo jet na dovolenou, ale kup si telefon, dokonce ti ho dáme zadarmo a ta manipulace probíhá pomocí těch sociálních technologických jako nástrojů, jo? A je právě mnohem nebezpečnější v tom, že je skrytá, že tě nenutí a nedává ti nůž na krk, když nepojdeš do SSM, tak nebudeš moc studovat, jo, to bylo takový průhledný, když to teďka prostě dostaneš telefon a co je na tom jako za víš, jako to je jasný, takže je to mnohem skrytý, proto je to mnohem... Vlastně až no, jako absurdní, že si ještě no, přístroj, který opravdu s námi manipuluje neskutečným způsobem, no, pokud ho necháme, koupíme sami. No, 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 přesně. To je absurdní. To je, no, to je právě ta fascinující aspekt toho, že se to vyvinulo, víš, ty technologie, takže dneska už vlastně, hele, když my jsme žili třeba v tom komunismu, ale ty jsi žila v komunismu ještě nebo... Ale, žila, já už dlouho, do 15. Jo, tak tam byl ten nepřítel takový jakoby jasný. Jasný. A teďka není, to je na tomto obrovský jako zarážející a nebezpečný. Na druhou stranu, já věřím tomu velice, že řešením není nějaká jako destrukce válečná, nebo to, co se jako zdá, že ten východ nějakým, rozumíte, způsobem věří, ale myslím si, že právě to řešení je, já věřím obrovsky těm mladým lidem, jo, že si dokážou tohle včas uvědomit, jo, a včas prostě i v té situaci, kdy nás ze všech stran na nás útočí jakoby ty technologický giganti a tak dále, takže že ta mladá, ty mladí lidé prostě, když tom, že to zachytí a dokážou zareagovat správně, no, a je to vidět všude kolem jako sebe, otvírá se spousta mladých lidí, vidíš teďka ty pokrokové školy, jako ty Montessori a tak, takže jako je spousta lidí. To nebezpečí, že vidím i naše vlastní vnoučata, že jako chodí s tím mobilem přišroubovaným před obličej, jo. Tak ale věřím tomu, že ať si to třeba teda prožijou nějaký čas, ale věřím tomu, že včas si uvědomí tu past, tu obrovskou pekelnou propast, kam je ty technologie lákají. Hmm. Tak jestli můžu, co? Další otázka, kdy a kde bude kemp? To byla otázka. No. Další kemp budeme mít na jaře s Honzou a termín a místo upřesníme a do týdne bude na mém webu. Takže pokud chcete na kemp, tak neváhejte a hlídejte si to, protože jsme měli spoustu dotazů, když se naplnil vědomý podzimní kemp, asi za 3 dny, jestli nelze navýšit kapacita, a opravdu to nelze. Nejenom kvůli tomu, že není počet míst v objektu, kde vždycky kemp máme, ale je to i proto, že prostě pouze v určité skupině, o určitém počtu účastníků, lze do hloubky řešit témata, pro která si tam jezdíte. A chceme se vám naplno věnovat. No. Takže náš kemp bude na jaře, už jsme se s Honzou domluvili a upřesníme vám místo a tak dále a zbytek. Pokud by se někdo teď díval, kdo na kemp chce, tak napište e-mail do komentáře pod toto video a moje asistentka si ty e-maily potom vezme a budete informováni jako první. Takže to je asi ke kempu. Spíře, no, jak se líbil náš podzimní kemp? No, právě jsem chtěl k tomu říct, že bych jako rád jakoby prezentoval jakoby tu myšlenku, že já třeba nemám úplně vypěstovanou schopnost jako sdílet svoje myšlenky nějak jako v mašličkách zabalené a to, takže bych chtěl varovat, prostě, že na tom kempu se můžete dozvědět obrovsky zajímavé věci. Dělám tam i přednášky o, ne přímo o fyzice, ale o úžasných jakoby manifestacích jako myšlenek, které jdou za hranu toho současného paradigmatu. Jo?
a které mohou jako hodně narušit jako ty základy toho, čemu se jako věří obecně, takže bych chtěl prostě si jakoby uvědomit, že ten, kdo chce na ten kemp přijet, tak aby si byl jako vědom, že... Že je dobrý přijet s otevřenou myslí. Takhle bych to řekl, ano, děkuju. Bylo to tak? Ano, přesně tak, no. Tak. Tak a teďka, co dělat, když negativní člověk... No to, tuhle otázku jsem si špatně poznal. Co dělat, když potkám negativního člověka, jak ho jakoby napravovat? Nebo, ale tím ne, jsem ne, si, ne, nebo... to byla ta otázka. No. Pokud potkáte vyloženě naštvaného člověka, no. Tak tam bylo, jak reaguješ ty. Protože pán nebo paní tam psali, že oni většinou se naštvou taky a pak je hádka. Jak reaguješ, když bys šel a někdo by tě urazil? Jo, já mám... nemůžu zastírat, jo, že moje nitro jako je už tak jako disciplinovaně vycvičený, že třeba když nám někdo vybafne někde v cokoliv, nějakou nečekanou situaci, takže třeba v prvních milisekundách nebo něco, taky mě to dokáže, jako, rozumíte, chci tím říct to, že já dělám třeba ten hokej, víte, když děláte sporty, jak prostě některé reakce jsou intuitivní, z toho korového systému, který nejsou jako myšlenkový, jo? Že prostě když na vás někdo hodí tenisový míček, no tak ho, tak ta ruka prostě, aniž byste to dokázali vědomě nějak zpracovat, jestli mě rozumíte, jo? Ale prostě v jakýkoliv situaci je vždycky úžasný si uvědomovat, že ta situace tady není proto, nebo že jako jestli jsem dospěl k závěru, že si ty situace, včetně toho člověka, který na mě teďka třeba jako negativně útočí, takže si je vytvářím sám, hele, věřte mi nebo ne, já nemám opravdu důvod se s někým pouštět do emocionálních jako nějakých bojových situací a tak jako, protože mi to nic nepřináší, jak to prostě nedělám, jo. I když potkám někde jako velký výzvy, velkými výzvami jsme si procházeli v dobách covidu samozřejmě, když někde v obchodě za náma běhal někdo prostě s obuškem, že jestli si nenasadíme ochranný prostředek a já ty prezervativy opravdu nenosím, nic se nerozumím, takže to byly výzvy, ale řekl bych, že jako jakmile jednou dospějete k nějakým jako racionálním pochopení, co tak není, jako, hele, když nemáte důvod, tak proč byste tu hru hráli, jako, úplně stejně, chcete si hrát tenis, no tak běžte a musíte počítat s tím, že nějaký ten gem nebo sadu, že ho prohrajete, jo? Ale když a nebo nemáte, nemusíte to, hrát, a nebo se toho nemusíte to, zúčastnit. A mě teda utkvěla v paměti reakce Jany, kde říkal, že když na něj někdo tímto způsobem reaguje, tak ho většinou pozoruje. No. A přemýšlí o tom, proč se tak ten daný k sobě chová. Jo? Protože vesměs, to dělám teda i já, že když někdo začne, tak si tak říkám, ty mluvíš o sobě a já mluvím o sobě. To znamená, nebudu se s ním dohadovat a nebudu arrogantní a nebudu si dokazovat, že bych měla pravdu, ale snažím se hovořit tak, abych já do sebe nenatáhla nějakou zbytečnou negativní energii. Jo? To znamená, pokud vy k tomu přistoupíte tak, že ta hra se od teďka hraje, že ten člověk, když něco řve na vás, jak si jste, mluví o sobě, tak se i pobavíte. Stačí, když budete jako chvíli poslouchat a jenom měníte to zájmeno. Jo? To znamená, když řve ty si nemožná, tak si představte, já jsem nemožný. A možná vás to i začne bavit, protože vlastně zjistíte, jak to opravdu sedí. Že to, co ten člověk má potřebu vám tímto způsobem sdělovat, tak zkrátka sděluje sám sobě. A vy, když vydržíte mlčet, anebo se k tomu postavíte s takovým tím jenom přijetím, tak možná ho necháte si uvědomit, že nepřišla ta protireakce, kterou on chtěl vyprovokovat. A pokud nepřijde, tak není ten člověk primárně uspokojen tím, co chtěl způsobit. Tak toho nechal. A já bych jako závěrem tady k tomu, co jsi říkala, opravdu vypích tu reakci toho páji, jak jsi říkala, jako když přišel té mamince, která
jako peskovala tu dcerku, tam mi moc řekli, vy jste úžasná máma. Každý z nás si může kdykoliv na takových příkladech zapříbrat teda obrovský příklad z těch dětí, jo, který jsou ještě jako... On jako mi řekl, když jsem se ho pak na to ptala, že se rozhodl naprosto ignorovat skutečnosti, které se mu nelíbí. On mi vždycky říká, když to maminko říkáš pořád, tak jsem se zaměřil na to, co by se mi tam mohlo líbit a ten kočárek byl super. Přesně. Jo? Zkuste to i vy. No a teďka, a to jsem chtěl teda říct, že vy se klidně i rozčilte, jako nechte se zatáhnout do těch konfliktů, jenom proto, to, což jako někdy taky může být jako dobrý, jenom v to, abyste si ověřili, že opravdu je to vždycky stejný. Když se necháte zatáhnout, výsledek je katastrofa. Ztracená energie, další maléry, další jako domino. Ono se to pak jako řetězí. No, řetězí, další domino událostí. A nebo... Domino, to je dobrý. No jasně, a nebo zareagovat jako pája, rozumíte? A to je jediný podle mě způsob, jak takový domino jako přerušit. No tam pája prostě přišla, vytáhla tu kosku a teď všichni čekali, kdy to bude pár a nic. A teď na to koukají a rozumíš? A třeba začnou stavět taky, ty nový. No jasně, to je úžasný. Ještě tam máš krásnou otázku pro tebe. No jakou myšlenku Nikola Tesla... Já mám nejraději jako z jeho myšlenek, jo, ale já jsem po letech, jako co se tím zabývám, dospěl prostě k závěru, že Nikola Tesla byl nejenom pravděpodobně jeden z největších jako géniů, myslitelů současně, že byla jako moderní doby, ale současně, že byl jako jeden z největších, bych řekl, jakoby mystiků, jo. I přesto, že ten mysticismus jako s ním není tak úplně jako spojován, jo? Ale to, co objevil, ta myšlenka v podstatě, co mě nejvíc jako inspiruje, je, že v okamžiku, jo, kdy si lidstvo nebo západní civilizace připustí, jo, do a uchopí vědeckými metodami i jakoby jevy, které nejsou materiální podstaty, jako tím je myšleno spirituální, jakoby, nebo ty duchovní, jo, tak za jeden den, nebo jak to tam napsal, od okamžiku, kdy si toto lidstvo jako uvědomí, udělá věda pokrok, jaký neudělá za celou svou historii. Jo. A to si myslím, že je tak hluboká myšlenka, tak to všude vidím kolem sebe, jo, že třeba ty jeho experimenty týkající se jako výzkumu vysokofrekvenčních a vysokonapěťových jako výbojů, že vlastně souvisí nejenom s filozofií, ale i s tou božskou podstatou tvoření, jo? Že v takových experimentech v podstatě, já to teď trošku třeba můžu přehánět, ale přijďte se někdy podívat do laboratoře, jo? Se dá vytvořit něco jako živá bytost. Jo? To je neskutečně prostě neocenitelná věc, kterou nikdy nebudeme schopni jako dostatečně jako ocenit. Jo. Ukazuje se, že to, co on objevil, že v jistých jako, při jistých frekvencích se začínají tvořit jakoby elektrický výboje, které skutečně vypadají jako živé bytosti nebo reflektují základní parametry života. Jo. To jsou, jestli jste někdy slyšeli o Fibonacciho spirále nebo o zlatým řezu a tak, tak při jistých frekvencích se prostě z zabijáckého nebo vražedného blesku stane prostě něco jako živá bytost, která popisuje způsob, jakým se živé organismy rozmnožují v přírodě. Rozumíte, to jsou tak neskutečné věci, co my dneska už máme jako v laboratořích, nejenom u nás, jo. Ale jako i jiní lidé po světě tyto experimenty replikují a představa, že jako někdy na začátku toho 20. století tohleto všechno Tesla věděl bez všech těch přístrojů, které my máme dneska k dispozici, je podle mě téměř nepochopitelná. Takže ta jeho myšlenka o tom vlastně skutečném propojení racionální západní mysli s tou spiritualitou a že v okamžiku, kdy se tohleto jako stane, že i jakoby vědci si připustí, že vlastně my tomu říkáme nové paradigma, jo? Že se jako změní ten marxistický pohled na to, že původní, jakože zdrojem všeho je hmota, jo? Prostá hmota, jo? Že všechno vzniklo z velkého třesku, stejně tak, jak je popsáno v Bibli, v tom starém zákoně, že Bůh to stvořil a tak dále.
tak my věříme tomu, že to vzniklo velkým třeskem a to, že ta hmota se nějakým způsobem sebeorganizovala, až vznikly planety, na planetách prostě náhodou život a to náhodou, že se jako molekuly schromáždí a to, a pak když vzniká dostatečná komplexita, tak ta hmota ožije, začne být živá, myslící a tak dále. Tak to je podle mě, to jsou ty Teslovy idei, že když se toto převrátí, jakože vlastně, že ta, ten zdroj toho všeho je to božský vědomí, ten spirit, jo, ten duch, jo, který je v každém z nás. Který je v každém z nás. Tak to si myslím, že ale zachováme si vědecké racionální myšlení, naše znalosti, které jsou úžasné, matematika a cokoliv, jo, a dokážeme studovat prostě i takové věci, nebo spojení těchto věcí, jakým způsobem teda ten duch skrze hmotu tvoří to, co pozorujeme, jo. To jsou tak úžasné věci, takže ta myšlenka prostě, znovu to zopakuju, propojení vlastně racionality a spirituality, nebo vědy a spirituality, byla jedna z nejúžasnějších Teslových myšlenek. No. Tak, já bych ještě na závěr chtěla jenom říct, vy, co se ptáte na knížku Maják v srdci, že předmluvu napsal Honza, takže... A není tam ani moc rovnic, jo? No, trošku jo, trošku jo. Takže pokud knížku ještě nemáte, tak si ji můžete objednat, ale já o knížce mluvím hlavně proto, protože já nevím, jestli to můžu prozradit, kam jedeme a proč. Co tam jdeš dodělávat? Můžu to prozradit. Můžem, jasně. Tak vám to prý můžu prozradit, protože my se odebereme na konci roku. Kam, Honzo? Do laboratoře, si říkám. Ne. Do laboratoře se odebíráme často, ale tentokrát do Thajska, se odebereme do Thajského království, kde Honza dopíše, nebo dopisuje, jsem chtěla říct, ale dopíše, svou knížku. Takže vy, kteří se často ptáte na Honzovu první knížku, tak se příští rok dočkáte. A kdo bude psát předmluvu? Ty, jasně. Bude mi ctí, když mi Barunka napíše... Já se na to moc těším, protože... A to znamená, že si ji budeš muset přečíst, takže mám jistotu, že bude aspoň jeden čtenář, který přečte. Já věřím, že bude hodně čtenářů, ale chtěla jsem říct, že je to krásný to pozorovat. To, jak Honza vytváří svoje první takový velký literární dílo a hlavně, jak vzniká název. Tak já doufám, že aspoň něco z něj zbyde. Hmm. Takže moc děkujem, že jste tady dneska s náma byli. Věříme, že si uděláme čas na další živý vysílání. Pokud vám vytanuli nějaké otázky, klidně napište pod toto video. Já si je zapíšu, až budeme příště s Honzou vysílat, tak na ně rádi odpovíme. No a chtěl jsem říct, že mě se ty otázky dneska moc líbily, jako to byly velice zajímavé otázky. Takže věříme, že i vám se líbily odpovědi. No víte co, já to vždycky říkám, že vlastně mnohem důležitější je otázka, protože odpověď na otázku nemůže existovat až do okamžiku, než někdo tu otázku sformuluje. Jo? To znamená, že ta otázka je ten tvořivý aspekt toho dialogu. A ta otázka je příčinou, proč všichni se můžou dovědět tu odpověď. Přesně tak. Tak to je. Tak jo, takže se mějte krásně, děkujeme, že jste přišli a mějte krásný večer. Ať se vám všem daří. Ahoj.